tady. Často se mě ptáte, proč pořád někam kandiduje. Pane Zemane, na nás, děkuju. Jdeme do střetu s národním socialismem. Celý den jsem byl ostablen. Kromě toho, že je opilej, tak tam hudí ještě. To bylo dobrý ty gesta, trošku jako veř. Originální. Toto se je ke skvělému, velmi skvělému. Vám přece jenom pojmenovat, to je důležitější.